Portál proti proud dne 3. července 2022 uveřejnil článek s názvem Záhada platí, že dvě plus dvě rovná se čtyři, pak se to celé šílenství musí každou chvíli samozhroutit. Nemusíme hnout ani prstem. Zvesela vesela na prázdniny není větší omel, je to plán, jen tomu ještě nevěříme. Otázka číslo jedna. Kam s nimi. Autor článku Petr Hájek pozoruje, že navzdory všem v uvozovkách osudovým ranám, velmi reálnému zbídačení a zotročení, se mnozí chovají, jako by spolehli na zázrak, přestože na ně nevěří, který za ně všechno vyřeší a varuje, že tento omyl nás může stát existenci. Každým dnem ta absurdní fraška nabývá tragičtějších rozměrů. Vyrábíme sice svou levnou elektřinu, zdroje postavené za naše daně, ale nesmíme ji pro sebe použít, protože ji musíme nejprve vyvést do Německa, abychom ji odtud poté v úvozovkách nakoupili mnohonásobně dráž. Totež Německo má naopak levný plyn, který dováží z Ruska. Ale nám ho prodává za mnohonásobně vyšší ceny a my je platíme, protože něco tak samozřejmého, jako dohodnout si s Ruskem svou vlastní smlouvu, je pro naši vládu mafiánů mimo její představivost. Ostatně platíme to my, ne vláda, kterou rovněž platíme. Dokud nikdy nevýdané účty za energie, potraviny a vůbec všechno, Spolu s dosud nikdy nevýdanou inflací bere ta vláda s naprostým klidem a na nejvýš slibuje žebračenky, které ovšem, pokud vůbec budou, na celé situaci nic nezmění. Straší proto raději počasím, nemocemi a slibuje likvidaci chatrných zbytků občanských svobod, to jediné jí věřit můžeme a současně hlasitě a v předklonu u nás vítá protektorátní úředníky, pro něž bude půl roku dělat poníženou stafáž jejich vražedným plánům, které nás mají zcela zdecimovat a aby vypadala aktivně, požaduje také maximálně další akceleraci války proti Rusku. A do toho skončil školní rok a lidé se s dětmi masově zvesela rozjíždějí na prázdniny, jako by se nic nedělo, jako bychom nestáli na okraji propasti naší národní a státní existence, respektive se již po jejím úbočí nesunuli tam, odkud není návratu. A nebo je to jinak? Neznamená to snad, že to ve skutečnosti tak divoké zase není a jen někteří v úvozovkách dezinformační weby na místě prvním vytvářejí zbytečnou paniku, Potitulek Záhada. Jak té záhadě porozumět? A nebo téhle. Vláda nám už několik měsíců opakuje, že jsme ve válce posílá na zahraniční bojiště zdarma, zbraně pořízené z našich daní a protože jí navzdory obrovské daňové zátěži docházejí peníze, její ministři, jako kozel zahradníkem na práci a sociálních věcech. Marian Jurečka z KDU ČSL vyhrožují v uvozovkách válečnou daní. Co ale ještě chce zdanit, když už teď většině nic nezbývá, kromě pádu do dluhu a exekucí? A nebo to tak není? A s kým to vlastně bojujeme, když se té v uvozovkách války neúčastní naše armáda, kterou si rovněž draze vydržujeme zdaní? S Ruskem, tak proč alespoň tohle jasně neřeknou? Jen neurčitě záhadné, jsme ve válce. A proč válkou nebylo, když na jiném zahraničním bojišti v cizí zemi, kde o té naší nemají ani potuchy, naši vojáci naopak bojovali? A proč na to, jehož jsme tak vzornými členy, že navzdory sbíračnému národu budeme odvádět 2 HDP? americkým zbrojovkám. Stále tvrdí, že se chce válce s Ruskem za každou cenu vyhnout. Činí tak ovšem, no záhadně. Ruské území zvané odleně na Ukrajina se války chtivým americkým elitám nepodařilo vybavit zbraňovými systémy, jimiž by definitivně Ruskou federaci stiskli do kleští dříve, než Moskva usoudila, že je toho nebezpečí už moc, a začala se bránit. Na území zvaném odleně nových časů Ukrajina má navíc Rusko miliony svých občanů, z nichž pučistický kijevský režim, dosazený spojenými státy, chtěl vytvořit stádo bezprávných otroků určených dříve či později k likvidaci nebo útěku. Vojenská operace, která má demilitarizovat nástupiště na Rusko, a z lidí 8 let vražděných a bezprávných učinit opět plnoprávné občany se okamžitě změnila na nevyhlášenou válku západu proti největší zemi světa. Vojenskou, zatím jeho zbraněmi v rukou v uvozovkách podaných kievských pučistů, obchodní a hospodářskou, zcela naplno. Ví, že ani jednu nemůže vyhrát v nejlepším případě strhnout sebou zbytek světa do jaderné katastrofy, ale tím usilovněji v ní pokračuje. Dává to smysl? Nebo je to opravdu čirá mystika a záhada? Potitulek údiv. Nejsem zjevně sám, komu to hlava nebere. Dokonce už i plně cenzurovaných, v uvozovkách demokraciích západu občas ty hlasy problesknou i do povolených režimních médií. Německý sociální psycholog Welzer se například takto ptá v týdeníku Echo: I kdyby se válka vychýlila na jednu či druhou stranu, není možné ji vyhrát. Trvalé válečný stav je pouze dokonalým nástrojem pro destabilizaci Evropské unie a Ukrajiny. Na podzim očekáváme mohutné sociální otřesy a jinak tomu nebude ani v ostatních evropských zemích. Proto je nepochopitelné, že se celá unijní politika ubírá právě tímto směrem, skončí to katastrofou. Západ tuto válku z pohledu vojenské strategie nemůže vyhrát, Putin bude vždy silnější, nemá žádné energetické, materiální ani lidské limity. Tak proč stále kráčíme tímto směrem? Ty též hlasy se ozývají i na americké straně, kde ovšem, alespoň formálně, ještě nemají plnohodnotnou cenzuru, takže by to mělo být snadnější, jenže v praxi není. Až teď i tamní korporátní televize už hovoří nejen o dokonalé krizi, souběhu několika neřešitelných krizí zároveň, ale přiznávají, že se Spojené státy řítí do recese. Přitom to měly být hlavně USA, kdo měl nejvíce profitovat z napětí, které plánovaně od roku 2014 na evropském kontinentě v měkkém ruském podbříšku převratem v Kyjevě vyvolali a pak jej usilovně živili. A mezi tím Rusko bohatne. Jako odpověď na sebevražené sankce se plně odstřihlo od západu intenzivně buduje nové vztahy se zbytkem světa, tedy mnohonásobně větší entitou, která necvokatí s globálním oteplováním, nedává si stachanovské závazky, že do několika let přestane vyrábět auta, jedno z mála průmyslových odvětví, kde měl západ téměř nedohnatelný náskok, a místo nich zavede elektrická vozítka s výfuchkem v elektrárnách, které ovšem současně Ruší. Krok za krokem se staví na nohy podložené pevnou energetickou a surovinovou základnou. Tohle se v minulosti přece vždycky řešilo válkou. Prý v ní jsme, ale současně se jí chceme za každou cenu vyhnout. To už není jen obyčejná záhada, ale učiněná kurská anomálie. Potitulek Mistři chaosu Jediné srozumitelné vysvětlení by bylo, že to všichni vlastně nemyslí vážně, že je to jen taková hra, kterou s vítězným výkřikem a prýl jednoho prvního dubna odvolají. Nejspíš na to spoléhají i mnozí naši spoluobčané, proto ještě nejsou v ulicích když jim přicházejí složenky s nezaplatitelnými účty a vláda do toho ještě přidává nové výhrušky s brzkým návratem covidové a vakcinační diktatury díl třetí nekonečného televizního seriálu. Proto s klidem odjíždějí na dovolenou užíci překrásného léta, jež by v dobách před oteplovací lží všichni velebili. Mimochodem, Kdyby dokonce i byla pravda, je to ovšem nesmysl, že se klima lidskou činností v příštích 100 či 1000 letech oteplí o nějakou desetinu stupně, s počasím to nemá vůbec žádnou souvislost. Rozhodující je slunce, magnetické pole země a neznámé procesy v jejím nitru a v mořích, alespoň nás to tak učili v dobách, to jsou 70. léta kdy údajně hrozilo globální ochlazování. Buď tedy lhali předtím, nebo lžou nyní, nebo lžou pořád. Samozřejmě, C je správně a tak je to se vším. Lid prostě nevěří, že něco tak obludného, co se před námi den za dnem rýsuje, je vůbec možné. Nemají žádnou dosažitelnou zkušenost, že by někdo něco takového připravil a uskutečnil. Jenže až to udeří naplno a ulice se zaplní miliony, nikoli chvilek pro demokracii, bude pozdě. Mistři chaosu s tím ostatně počítají. Využijí v uvozovkách nepokojů k ještě větším represím, ještě rychlejšímu dokončení velkého resetu, při kterém nám vezmou i peníze a nahradí kartičkami s trochou čísel. Kdo nebude poslušný, tomu je smáznou či vypnou, právě tak, jako to udělali s neposlušnými dezinformačními weby potitulek, kam s nimi? Není to záhada, je to zločin. Tak rozsáhlý, že se mu pouze vzpouzíme uvěřit. Sice z části selhal, protože Rusko se odmítlo na svém vlastním sebezničení podílet, ale jeho architekti a režiséři nadále věří, že se to nějakým palácovým převratem v Kremlu spraví. To už ale nejde. Přehnali to. Jejich rukojmí jsme už jen my. A paradoxně, den za dnem bude více záležet na tom, jak se zachováme. Mimochodem, prázdninový čas byl pravidelně určen k tomu, aby se v zákulisí upeklo vše podstatné, co se pak v vozovkách náhle objeví začátkem podzimu. To u nás budou také jedny volby, neže by se od nich dalo očekávat něco převratného, ale je to další komplikace, s níž musí fialové všech barev počítat. Proto tak fedrují válku, do které, protože je prohraná, se jejich loutkovodičům nechce. Proto tak spoléhají, že v uvozovkách během českého předsednictví Evropské unie se nic podstatného nestane, protože Německo, tedy Brusel, tomu zabrání. Omyl. Ti budou mít co dělat, aby potlačili své vlastní spory. Nám tak zbývá otázka, kterou bychom měli rovněž, alespoň teoreticky, vyřešit během prázdninové pauzy. Je klasická a v mnoha obměnách se opakuje nežijeme nic nového jen v jiných kulisách totéž. Slavný fejeton Jana Nerudy se zabývá tím, jak se zbavit nepoužitelného prohnělého slavníku. Kám s ním. Tál se klasik a uchovalo se to v ozvěně až do našich dnů. Naši potomci určitě ocení, když vyřešíme otázku daleko naléhavější, jež je záležitostí existenční pro nás i pro ně. Víme, co jsou mistři chaosu zač a co na nás chystají. Jak na to odpovíme, ale reálně. Nejen v silných slovech, vypadá to snadné, ale není. Pokud se chceme vyhnout všeobecnému zhroucení a apokalypse a nezapomínejme, že nepodvoleným schopným činu je stále ještě menšina, takže otázka číslo jedna. Kam s nimi? A touto otázkou končí celý článek.